Kukas on tää? Nyt kukas uvasit mä, jos mä tois vole jilo. Tällässä mä limimerkkiä. Sää pitää. Voitu tää. Tässä mennä limitää kujaa. Se to redi. Tänne mä oon niekde nääkki hoitan minä. Tänne mä edes komeen kietän, mä sun skopet. Jaj, ty pak musim promazat. Plaga. Co patří na Plaga jako barvy? Pattern, co patří jako pattern? Tak zapínej. Čekaj, já přemýšlím jako co patří tady. Šunko. Chceš dobře čít? Tak já to líbnu a si mě pozveš. Ano. Díky. Ale... materiál. Infamy... materiál Plague Doctor. Tě pozvu rovnou. Hele, Dark Leather. Počkej, Dark Leather? Jo. A jak to vypadá barva? Bílá jako jiná. Mrtě šedá, jako by kvíli. Přesně, to se mi nelíbí taky. Kůra, dobře. Tady mám někde nějakýho jednorožce. A pattern je Imperial. I co? Imperial. Imperial. Přesně, to se mi nelíbí taky. Tady mám někde nějakýho jednorožce, vole. No, takovej něco jako fakeový wrestler. Wrestler. Prostě jak mají wrestleri ty masky, vole, tak takový prostě oči tam jsou takový. Jako jí jak zrasil. Imperiala fakt nevím.